Tradiční setkání seniorů zorganizovala i obec Šardice. Vyrazit do společnosti, povykládat si s vrstevníky, poslechnout si dobrou hudbu a dozvědět se nějaké novinky. To je cílem setkávání seniorů. Připravili jsme besedu ze seniory, která je již tradiční v naší obci. Připravila ji kulturní komise spolu s obecním úřadem a neustále přemýšlíme, čím ty seniory zaujat, co pro ně vymyslet, a vrátili jsme se k osvědčené dvojici pěvecké a hudební, k manželům Grufíkovým, kteří už u nás vystupovali, a myslím si, že mají vždycky velký úspěch. Co všechno bylo na programu z toho, co jste chtěli seniorům sdělit? Tak je vždycky zvykem seznámit seniory s děním v obci, s tím, co obec připravuje, co připravujeme, týká se to investičních akcí nebo nějakých zajímavostí. A pak byla přednáška nebo beseda s místní charitní pečovatelskou službou, která je seznámila se svou činností tady v obci. Přednášku oblastní charity Hodonín si připravila paní Helena Špérová. Informace byly velmi zajímavé nejen pro seniory, ale také pro jejich rodinné příslušníky. Převážně poskytujeme terénní služby, pečovatelskou, hospicovou, zdravotní. Pečujeme o lidi od Stražovic až po Terezín Karlín. Máme na starosti 7 obcí. Zajíždíme k lidem pravidelnou pomoc děláme, někdy zajíždíme i 3x, 4x denně. Máme i lidi, kteří jsou osamocení, nemají ani rodiny, ani děti, nebo děti bydlí hodně daleko. Takže fakt děláme tu péči od pondělka do neděle do večera. Kdybychom mohli tu péči konkretizovat, takže co například nebo o co vás můžou lidé požádat? Můžou nás požádat především o péči o svou osobu, kdy už nezvládají se okoupat, nezvládají si připravit jídlo, nezvládají si nakoupit, nezvládají si zajít třeba na úřad, můžeme buď doprovodit, nebo jim to vyřídíme osobně z jejich třeba s plnou mocí. Můžeme jich podpořit v kontaktu se společenským prostředím. Doprovodíme je někde nebo k lékaři, nebo na nějakou akci třeba v té obci. Ale převážně co lidi potřebují, tak tady tu péči o svou osobu a o svou domácnost, o to žádají nejvíc. Děláme i základní sociální poradenství, což znamená, že pokud zjistíme u toho člověka, že třeba nemá finanční prostředky na tu péči, nemůže ji hradit, pomáháme vyřídit příspěvek na péči, nebo spolupracujeme se sociálně právní poradnou v Hodoníně, která je vlastně pod oblastní charitou Hodonín, a tam už zase můžou ti lidi požádat o pomoc ohledně příspěvků na bydlení, různých příspěvků, který stát vlastně může pomoct. Senioři jsou nedílnou součástí každé obce a mají pro obec velký význam. Já jako starostka obce se velmi ráda s nimi radím nebo se jich ptám na to, co by je zajímalo, nebo na jejich zkušenosti nebo na jejich názory, protože vlastně oni jsou tu živoucí historii té obce, oni si pamatují různé věci a bohužel hodně těch lidí vlastně už odešlo a my nemáme ty možnosti se seznámit tady s touto historií. Příští týdnu chystáme vlastně setkání stárků a seděli jsme nad starými fotografiemi, třeba ze Šardických hodů, z různých setkání, z různých akcí, protože byla jiná doba, jsou tam různé fotografie z bývalého družstva, z bývalých dolů. A právě by mě zajímalo ta jména, ti lidé, ty jejich zážitky, které tenkrát oni prožívali. Myslím si, že to pro tu mladou generaci velmi poučné a velmi zajímavé. Takže seniorů si vážíme, to já vždycky říkám při tom setkání, my si skutečně vážíme, a to, že si jich vážíme, myslím si, že vyjadřuje i to, že pro ně pořádáme tady tyto akce. Až na konec.